Evičku, všechny pokličky tam dám, jo? Jo, můžeš tam všechno hodit. Jen. Dneska děkuji za tím zvolen. Jo. Kolik za to? Co? Kolik ten ten? Ten Charizard. Jo. 70. To šlo, ne? Co? Dneska tady bylo hodně lidí. No. Když by se podal nějaká fůra. Už vozila. Jsem unavená, hodně už. No. Tak za 14 dní tady budete znova, ne? Cože? Za 14 dní tady budete znova. Už na příští týden. No to snad. Ahoj. To už, ano, to jsme zrušili. Že to bylo jenom od těch smětí, ale to už se zrušilo. Jo, že
buď komplet všichni, buď komplet celý měsíc, anebo nic. Ty jsme to odbourali, ty, že to bylo od 5 a pak se to platilo. Já jsem se to uklidil všechno. No, to... Bohužel. Cool. Že jsem zkásnul mámu o kilo dole. Mámu? No, dár. Zakopneš do domčinou. Jo, já bych tam zakopla přesně. A rozbila si držku. Gracias.
starý rohlíky. To někomu řekne, ty jde starý rohlíky, to nikdo nemá. A jde to udáč, že bych vzal. Hodíme se tě naparkovaný, no pocem. Každopádně. Já jsem viděl ty vole tady, ty vole, tak... Co? Kdo máš porcelář? Porcelář to mi je, jo? Ne. A ty půjdeš nebo prodáváš? Prodával jsem. Já jsem. To se nás netýká, no. Já mám skvábnýho. A to žije v kolejku. Kolik vrátíš teda? Kolik dala paní? Stovku. Takže... 75 a 5? 80? 25, ne? Jo. Teďka mají, jsem koukal za 70. Ty Ale když to tak nestaví, ty vole, o ten plot, ty vole. Продолжение следует...
30. A tady ten nevím. Nemusím parketu.